Máme tady Elišku Balcerovou. Moc štěstí se mnou nenadělat. Já rychle ještě vidíte, no, mobil ještě teplej. No. Jak se máte? Mám se dobře, nesu vám plno dobrých zpráv. Fakt, no měli jste oslavu, ne? 15 let jste měli. Ano, měli jsme, máme to teď za sebou. Tu krásnou premiéru. Krásnou premiéru jsme měli a jsem ráda, že jste na ní byl, že mluvíte zasvěceně. Ano, byl jsem se podívat a paní Elišce to jednak úžasně sušilo, což taky není nepodstatné u takové konverzační komedie. No. A jednak byla úžasná. A tak mám radost, že máme takovouhle anglickou komedii, protože divadlo našeho typu takovou musí mít. Přece byla zase strašně moc. No to bude těžký, to do 10 minut, tak jdeme na to. Před pár dny jsem měl moc pěkný divadelní zážitek. Byl jsem v pražském divadle na Fidlovačce na brilantní konverzační komedii Až naprší a uschne, kterou napsal slavný anglický herec a dramatik Noel Coward. A v hlavní roli v ní zazářila Eliška Balcerová, která se na mě teď usmívá ve studiu dvojky Českého rozhlasu. Dobrý den. Dobrý den. A moc gratuluji k úžasnému výkonu. Děkuji za všechny zúčastněné. I k povedené komedii. Proč jste ji vybrali do repertoáru Fidlovačky? Protože si myslím, že do divadla našeho typu taková krásná anglická konverzačka patří. No však je tam hrával Oldřich Nový, že? Před pár desítkami. Krásně. A já jsem si přála, aby i naši kolegové se toho dotkli, protože to je žánr velice těžký. Anglická komedie, nebo konverzační komedie. Oni se moc nehrají v současné době. Protože vlastně je to těžký. Je to těžký.